Trošku se tlaste, hoši. Nějaký dotaz k tomu? Zdravte se! Mě vlastně. Za cílovou čarou dobíháte nakonec toho koridoru a tam se daníte za sebe, až vám řeknou, že se sundali čísla a můžete odcházet. Nervozita stoupá. Tak jak ty se těšíš na závody? No, docela jo. Docela. A nevadí ti, že prší? Vadí. No mě taky. Výborně, 15. socha. Víte, všechno jste slyšeli. Pořádně se vysmrkne a dejně rozhovor. Těší se na závod? Docela jo. Koukám, že jsi jediný takhle krásně sportovně atleticky. Tak ty jsi otužilec, tak ti přeju, ať se ti daří. Krásně, holky. A o třetí flek si to rozdejte. Pojďte, hezký, a když to... Dobrá, Míle, kom jen. Na pohej,
Zase by byla otázka, jak by to vypadalo na